Ahoj, vítejte u mého make-up tutoriálu 2. Takže dnes si uděláme konečně ten make-up. Takže v minulém videu jsme si řekli, co budeme potřebovat. Tak teď, tohle jsem neukazovala, ale vemte si to. Takže zamaskujte si všechny hnusné věci, co máte. Jenom tady kvůli pod očima, tak ty si třeba zamaskujte těmhle s tím. Počkejte, já jsem na to. Tak. Už tady třeba udělat také kontury. Vidíte? Jak je dost hnusný? Ty kruhy pod očima. Takže pak pro jistotu rozetřete. Co dál, koukne, jestli to tam pořád má. Dobrý. Nemám. No. A teď tady teda si vezmete ten Nivea, nějaký hydratační krém. A prostě se ho napadlete na ten obličej, protože jinak fakt se tomu klukovi asi nezalíbíte. Klidně si tím přematlejte i ty kontury, to vůbec nebude vadit, protože to není vůbec, ty kontury se vám nesmažou, vůbec. Jo, a kdyby něco, je mi 12, takže akorát jsem trochu menší. No nic, uvedám to pak. Co je tady toho natačím? Voňavku nepotřebujete. Taky. Teď malování. Chcete mít úplně prostě tu pusu, chcete si, a teď třeba taky tmavou jako já, chcete si ji zesvětlit, tak vám ukážu tahák. Vemte si nějaký ty, a tady máte třeba, já mám tady tyhle ty 3, tak si vemte ten stylový barvy, koukejte. Koukněte, jak to vypadá na té puse, úplně krásně. Vidíte, jak má úplně jinou tu pusu. A to vám třeba i stačí na ty oči. Třeba si dejte tu modrou linu. Úplně prostě se nemlaskejte pusínku. Nebo tu pusu ani vlastně ne. Tu pusu si nemusíte mlaskat. A třpytky na oči. Prostě si vemte třpytky a dejte se to tady taky nahoru. To vás úplně prostě zlepší. Já jsem to asi s tou modrou trochu přehnala, ale vy to tolik nepřeháníte. A nebo víte co? Vemte si voňavku. Co nebudete smrdět před chvilkou. No a to je konec mého make-up tutoriálu. A doufám, že se vám to líbí. A můžete si tím vlastně i nalíčit také tváře, jako že máte takový víc vyberlý, aby ty kluci si mysleli, prostě jste taková hezká. Tak čau. A jestli se vám líbilo toto video, tak dejte like nebo odběr. Víte, že jsem dobrá. Tak čau.